Ne, Žanet. Vánoce jsou tady. Ahoj lidi, zdravím vás u dalšího videa ze Street Legal 1. Co se událo v minulém díle v komentářích a tak dále, takže víte, že v minulém díle jsme vám to představili na generála Lee, nebo Leeho, nebo jak to říct, prostě vidíte oranžový Charger. Někdo mi psal, že aby to vypadalo víc jako auto z toho filmu, tak on sundat křídlo, takže k vaší spokojenosti sundám křídlo. Myslím si, že ho můžu rovnou i prodat, protože asi ho nebudu nějak využívat za 300, to je nebo za 4, to je docela slušný prachy, si myslím. A ještě mi někdo psal, že ty kola, které tam byly jakoby úplně první, takže to vypadalo líp, ale zase asi nebudu kupovat, zase už hnedka jiný jako. A ještě mi někdo psal, že jestli to jde nějak nastavit s tam těma kolama, aby to líp zatáčelo nebo tak, tak bohužel, i když je to stejný základ, jakoby stejný engine, tak ve verzi 1 nemůžete nahrávat vůbec, teda nahrávat, co to kecám, nastavovat skoro vůbec nic, prostě ve verzi 2, víte, že 2.2.1, 2.3.0 a tyhle ty verze, tam si můžete nastavovat spoustu věcí, ale tady toho tolik nastavovat nejde. Takže tady si nenastavíte vůbec nic a je to teda prostě, tam ty kola jsou malý a i když jsou vlastně široký, jsou malý a nemají takovou přilnavost, prostě je to, hodí se spíš asi na ty menší auta. Je teda škoda, že to není úplně takový jakoby sesynchronizovaný, nebo jak to mám říct, že ty kola se na to auto jakoby hodí, ale prostě jezdí to s nima na nic, že jo. Tady koukám, jestli tohleto, jestli to někdo pozná, to mně to připadá jako Alfa 156. A tamhle to auto, co je tady na tom, to nepoznám. A něco mi to připomíná, možná. Jo, jedno auto, a teď se nespomenu, jak se jmenuje. Tady jsou takhle občas nějaký plakáty, můžete vidět. Tady to je, no to jsou všechno asi nějaký Ameriky. Tady třeba takhle vidíte nějaký krabice, jo, a tak dále. To je jedno, to teď nebudem probírat. Ještě mě docela pobavil komentář, no dva komentáře mě pobavili. Prej, Pulse kup nový auto, tak vždycky, když tam ještě v komentáři Pulse, tak já to beru tak nějak, jakoby, na půl s rezervou, protože si myslím, že už to někdo píše jen tak ze srandy, jako protože víte, že já na to Pulse jsem úplně vysazenej. A že mám koupit nový auto, no tak teďka jakoby já koupit nový auto můžu, když se teďka budeme kouknout do bazaru, tak koukejte, co tam máme na výběr, jo. My máme toho Chargera, to je osmiválec, že jo, a má na ho na zadek, no a když se koukneme do bazaru, no když se to teda načte, jestli se to načte, dobře, načetlo se to, no, šup, no. To udělá ten zvuk vždycky a to, no tak koukejte, jo, máme tady Kodrek, to je úplně blbost to kupovat, jo, to je šestiválec. Stejný Charger, to je osmiválec. Sunset, šestiválec, i když teda čtyřkolka, tak ten by se koupit dal, to neříkám. Pak tady je Stallion, ten má sice osmiválec, ale taky náhod na zadek, takže je to vlastně úplně stejný auto jako tohle, podvozkově. A ST9, no, tak to má čtyřválce, šestiválce a zase jeden Charger, že jo. Tak jako co z tohohle chcete kupovat, že jo, to jsou prostě furt stejný auta. A když se mě odemkne nový klub, tak si můžu koupit auto. A to je za nějaký ty tři závody. Plus teda to, že my na to musíme mít peníze. Nadále tady bere ty finance. Když tohle auto prodáme, tak z toho bude mít 30 tisíc. 40, tak uvidíme, kolik budou stát tam ty auta. Teďka půjdeme na Hit the Street a potřebujeme vydělat nějaký prachy. A ještě mě pobavil druhý komentář. Prej něco ve smyslu, jak to bylo. Jako se máš mě to nenainstalovat nebo co. No tak jakoby, nevím, co kdo chtěl instalovat, ale tahle hra se jaksi neinstaluje, to prostě máte zabalený v ráru a vy to prostě rozbalíte a hrajete, takže tam není co řešit. No, pokud to teda umíte spustit a rozbalit, že jo, to jsou dvě hlavní jako kritéria toho hraní, tak. Jinak jste si toho Chargera docela pochvalovali, že se jako povedl docela. Opět vidíte, jak se nenačítají baráčky. Už jsme si zvykli. Jo, I'm looking for race, jasně, tady musíme nějak, tady takhle z obědu, já jsem se chtěl otočit stylem Barnout, ale možná někdy příště. Já nevím, teďka s tím tak jedu a nepřijde mě to nějak jako extra výkonný, no pokud budeme předjíždět pořád ty díčky, které musíme předjíždět, tak mě to jako nevadí, ale zase nesmí to být moc výkonný, aby to pak bylo nějak ovladatelný, no máme tady ještě nitro. Do kolika jsme to točili, tak nějak třeba? 8 tisíc? Tak dobře. Musíme předjet tohohle z toho
Má taky hardcore nárazník, koukám vepředu. No, kam pojedem? Pojedem zpátky? Si jo. No, nepojedu opravdu pro prestiž, jenom jako si tady ničit auto, jenom proto, abych si řekl, jako jsem lepší než ty, nebo takhle. Takže jedeme o 4 táci, doufám, že to vyhrajem. No, tady třeba v této verzi je to hodně rozdílný oproti té 2.3.0. Tam se jezdily ty závody takovým tím stylem, že se to jakoby načetlo, teďka se ta kamera kroutila dokola. Tady je to takový rychlejší, jakoby. Ale zase na druhou stranu, tam jste mohli přijet jakoby na to závodiště a jet těch závodů tam třeba 20, to nikoho to nezajímalo. Že? Tady vždycky musíte jít do té garáže, protože ten týpek, se kterým byste chtěli jet, tak on už jako jet nechce zase, že jo. No, peněz máme jakoby víc, ještě asi dva závody nebo no, dva závody a měli bychom se posunout do dalšího klubu s tím, že teda zkusím pár těch aut z toho dalšího klubu předjet, aby jsme mohli případně třeba vybrat nějaký auto, protože třeba to Ferrari, co tady je, tak to za nějakých 80 tisíc fakt nekoupíme. To stojí minimálně 100, spíš 110 tisíc. A to zruší tu firmu! Takže kdybyste chtěli jakoby vybírat auto, tak bychom museli koupit asi, no, je tam Viper jakoby, to je desetiválec. Tam se trošku zaseknul, já jsem totiž sledoval otáčky. Hele, tak tohle bychom mohli předjet, i když je to teda auto dobře ovladatelný. Že bychom jeli až sem? To nemůžeme, jo. No, tak to se mu nechce. Tak pojedem sem, to bude nejlepší. No, pokud nám někdo nenajde do cesty, tak jako uvidíme. Ještě mi tam, jsem se docela rozmýšlel nad komentářem, který mi tam někdo napsal, že bych ty videa neměl dělat tak dlouhý, tak mně to taky přijde. O, policajti, hele. Tak já bych je taky asi nedělal tak dlouhý, ale zase, když si vezmete, že ty videa nevycházejí tak často, tak podle mě to je tak lepší, akorát já teďka, když mačnu, tyjo, musím rychle, hele, tady je Swift, normálně čum, to je tady dole, vpravo dole je Suzuki Swift, i když v Americe se to vlastně vyrábělo pod označením Geometro, takže já teďka musím dát Enter a rychle Escape, nebo narvu do toho auta, jo, stihnul jsem to, no počkej, jenže, teďka co je lepší, myslíte, že to do něj pošlu, nebo že ujedu těm policajtům za ty 200? No, to bych to do něj asi poslal. Jestli jsem to do něj už teda neposlal, no, tak asi radši půjdu do té garáže. A budu doufat, že ne. Asi ne, asi to je v pohodě. Jo, tak to bylo ale těsný. No, nějaký peníze to stálo, ale je to lepší, než aby jsme tady museli platit jakoby opravu toho auta. Já bych si s dovolením opravil pneumatiky. Uděláme nějaký protektory, nebo co to je zase zač 91% opravit, ano. A teďka ještě asi nemá cenu chodit se koukat do bazaru, protože tam nebudou načtený ty auta z toho nového klubu, protože my musíme předjet ještě jednoho jakoby z toho nového klubu, aby se nám ty auta odemkly. Tak, no, takže vlastně to jsem vám jenom chtěl říct, že když udělám jakoby to delší video, tak si myslím, že vy si ho můžete pustit třeba na dvakrát, než abych udělal jakoby jedno krátký, ale ty videa vycházely stejně často jako teďka, protože kvůli tomu, že bych dělal kratší videa, tak by nevycházely jako častějc, takže si myslím, že asi takhle to bude lepší. Pak mi tam někdo psal, že nemá rád to ještě zpomalování těch videí a takhle, že jak vždycky, třeba když někoho narazím, tak tam dělám to zpomalování a tohle. Tak já teoreticky to jakoby dělat nemusím, protože pro mě i tak to je jakoby zdržování, že prostě to video musím zase stříhat a všechno a zbytečně jakoby práce navíc, ale myslel jsem si, že kdyby vás to jako bavilo, tak ten čas na to obětuju, že jo, ale tak jestli vás to nebaví, tak to je zbytečný dělat, že jo, protože já bych to dělal jakoby, prostě vás to nebaví, mě to žere čas, no tak proč bych to dělal, že jo. Takže to mě můžete napsat do těch komentářů, jestli vás to baví nebo ne. Tak pojedeme, a jak to, že my už jsme tam toho předjeli a furt jedeme oproti tady tomu pekáči z té předposlední třídy. Nějaký Mustang, že jo. Teďka teda jedeme docela krátkou vzdálenost, já doufám, že jo. Na začátku předjedem. Asi to nebude problém. Asi si myslím, že jsme vyhráli. No, není celkem špatný jezdit tyhle krátké vzdálenosti. Když to tak vezmu, tak s těma pneumatikama tam těma bychom tohle třeba ujeli, protože to je fakt jenom jako jedu a jsem tam, že jo. Žádný zatáčky, nic. Jsme teda první a pořád jsme první. A kaž, tak já se kouknu teda do toho bazaru. Jinak mám tady vitaminový nektar, jakože juice, je to z Penny Marketu, kdyby to někoho zajímalo.
Je to docela dobrý. Říkají, že je 50%, no budeme jim věřit. Teďka jsem zase viděl, já se docela dost zajímám o tohle žrádlo a tak. Takže jsem viděl nějakou aféru, že v Polsku teda no, prodávali, v Penny Marketu prodávali nějakou potravinu, teď nevím jestli chipsy, a že česká kvalita, a bylo to z Polska, no takže jako to je fakt česká kvalita jak prase, že jo. Viděli jste, že v tom klubu jsme první, ale nepustilo nás to furt jako, aby jsme si koupili nový auto, jako nový auto si koupit můžem, ale ne z té poslední třídy, že jo. Takže to vlastně nemá vůbec cenu kupovat. No a my teda budeme ještě muset asi vodit pár závodů, a což nám vlastně nevadí, protože my si na to můžeme vydělat nějaký prachy. Buzerák! A nebo taky rozbít auto, no. Jinak, by the way, tam je tu záchranku, co vidíte vzadu, tak existuje hra, je to jakoby klon Street Legal Racing, jmenuje se to Monster Garage, posílal mě to jeden fanoušek, já jsem to hrál. Je to teda hodně složitý na dohrání a dost těžký jako ta hra. A grafiku nemá zrovna nejlepší, takže nedivím se, že se moc nechytla, ale je rozhodně zajímavá, je mám staženou a hrál jsem jí. A ta záchranka třeba je jakoby úplně de facto stejná, jo. A poznáte tam prostě, jakoby, že to je to Street Legal Racing, jsou tam třeba podobné trati a takové věci. No, tady už to není moc randa, protože musíme předjíždět Ferrari, což teda nevím, jak uděláme, no, ale snad to nějak bude. Já mám takový asi plán, že to vezmu sem a pojedeme o 4000 furt, 4 táci, jo, tak to je málo. No, nebo bychom mohli fakt jenom rovinku teda, no. To bychom jeli odsaď sem, jo, to bude možná lepší. Musíme teda předjet to Ferrari a potom se nám odemknou nový auta. No, myslel jsem si, že to bude trvat jako kratší dobu, ale snad to předjedem. A on tam nějak stál na místě, no tak to je dobře. Tím líp pro nás, že jo. Tady tohle musíme obět, tak. Nic nám tady nenajelo, takže jsme vyhráli 4000 de facto jakoby skoro zadarmo, protože on se tam nějak na startu zaseknul. To mě připomíná, jako když vlezete do verze 2.3.0, stáhnete si tam nějaký auto, do kterého nejde dobře umístit motor a takhle, a ono zůstane stát na startu a vy si kolem něj můžete jezdit a ono nikdy nedojede do cíle, že? Pokud ho tam teda nedotlačíte, ale tak to byste byli sami proti sobě. A tady vidíme, že už se nám odemkla nová garáž, takže ano, ano. VTB Power Group, opravdu nevím, co to je, ale má to takový barvy jako Red Bull, vidíte ta modrá, červená a žlutá. Holy Performance a Pro Charger, proč to couvé to auto, co, kam to jezdí, ty vole. Bože. Jo a tady na té rovince, tady jsem jezdil docela do závodu, to si pamatuju, když jsem tu hru hrál poprvý. No. Hej, no proto. No úplně takový ignor, ty jo. Tady na té rovince se dá jezdit celkem dost závodu, protože oni ty auta se tady jakoby vyskytují, vidíš, nějak hrabe. Ježišmarja, ježiš. No to jsem přesně čekal, že to tam narovím. To snad není možný! No. Já už to srovnám a pošlu to do lampy, no tak okej, že. No tady na té rovince se dá jezdit celkem dost závodu, protože ty auta se tady vyskytují a je to vlastně, jede se jenom rovně, když tady jsem to teda trošku, tady to budu muset projet asi tudy. No, tak to jsem to nějak předriftil. Nejhorší je, že vy to pošlete do toho driftu a teďka ono se to auto zase vrátí do té nedotáčivosti, jakoby. A, tak tohle auto se celkem koupit dá, to je myslím Nexus, nebo jak se jmenuje. Myslím, že to tak je. A opravdu se dá koupit. A teďka jdem o 10 táců, no tak to se takhle nějaký auto asi vyděláme hezky. Máme 59, to naše prodáme, dejme tomu třeba i kdyby za 30. A oni nějak moc nejedou, koukám. Oni mají tady 10 válce, nebo možná 8 válce, 8 a 10. A jak mi je předjedeme úplně v pohodě, takže. Není problém. Ježišmarja. Po jednom kole vyjedeme s autem, tak to není problém, no. Za kolik to prodáme, co? 25 tisíc. Jsme to tady trošku bouchli zepředu, mřížka v háji, no ano, jako. To je ta moje lampa, protože já jsem docela dost narážel. Ale tak jako myslím si, že se to za ty prachy vyplatí. Myslel jsem si teda, že ho prodáme za víc, no ale tak nevadí. Koukneme, co je v bazaru pěknýho. Jestli by se už dalo něco koupit. Yummy juicík. Máme 70 plus 25. To neumím počítat, ale mohlo by to být nějakých 95 tisíc. Asi snad jo. Tady za 101. 106.
a 103, no tak oni teoreticky můžou koupit jakýkoliv auto. I když se vezmete, tak tohle celý a tohle Ferrari je jakoby rozebraný, takže ono to Ferrari je ve skutečnosti opravdu dražší. Ale my potřebujeme teda nějakých 100 tisíc, takže ještě asi dva závody odjedu a potom mi můžete vybrat auto, který bych mohl koupit. Většinou jsme se teda, jestli si pamatujete, rozhodovali mezi 4 autama a v té poslední třídě jsou 3. Ale tak aspoň tam jsou, jakoby, aspoň tam je nějaký posun. Když to vezmete, tak těch aut je tady celkem taky docela dost. No a koukneme na Club Info, my jsme úplně dole, takže proč mají tyhle ty, to, no jak se to jmenuje, Bílej Nick. Se jich mám bát, nebo co? To jsou nějaký nadčlověci, nějaký nadlidi, nebo co? Nadbohové snad, to je jedno. Bych vydělal asi tak těch 80 nebo možná i víc tisíc, aby jsme teda měli peníze vlastně i na tuning, aby jsme neměli jenom na to auto. Protože ono v základu tohle pojede líp, že jo. A navíc to chce nějaký peníze zase do rezervy, protože když si vezmeme, nebo když si to vezmete, tak já jsem vždycky přece dělal to, že jsem z tohohle auta sundal ty kola, pružiny a další věci. A to byly jakoby mrtvý peníze, se kterými jsme nemohli obchodovat, že jo. To tady ty lidi vůbec, to jsou úplně ignoranti normálně. Ty, proč je to tak? Ježišmarja, už ne! No tak tohle auto prodáme tak za 10 možná. Kde jezdím po té trávě, ono se to vždycky tak smekne. Když jo, proč to jezdí po dvou? No teď to trošku jede. Kde se zase vyskytuje tenhle ten? Tady nechci moc rychle, protože já jedu jakoby rychle. Ježiš, policajti. No tak to je super, ale mě to moc nějak moc nevadí, když teda projedu to ještě tady sem. Oni jedou za mnou, to vím. A mám zastavit i hned, to už je pokuta 200. Takový driftík mini. A myslím si, že jim ujedem. Nexus, pojď. No jasně, že chci jet závod oproti tobě. A teďka bych to vzal sem, pokud nás těch policajti nechytnou a ujížděl bych po téhle rovince, tady bych trošku přibrzdil a já bych někam sem směrem k tomu našemu baráku, jakoby. Myslím si, že máme šanci jim ujet. Tak. Pojď. Nám už upadla kapota, koukám, co? Je dobrý, no. No, tak aspoň to je trošku tuning, že jo? To mě připomíná, když jsme s tátou složili auto, který jsme měli na opravu a ty policajti po mně nejdou, ne? No tak paráda. Složili jsme auto, který byl na opravu a nebyli jsme si jistí, jestli ten motor nebude muset ještě jednou vyndávat ven, takže jsme tam nedávali kapotu a jeli jsme to projet a jezdili jsme po městě a nějaký týpek prej, hele, další tuner. To je kapota a ta tam vlastně nepůjde, my jsme museli koupit tuhle kapotu. A já ji jakoby koupím, protože tak, aby jsme zase nejezdili úplně jak nějaký socky, že jo. To bychom pak rovnou mohli jezdit jako bez těch dílů na tom autě. Takže generálí s černou kapotou. A lakovat to nebudu. Fakt, že ne. Tak. To mě vlastně připomíná, že s tímhle autem by bylo vodost naší tu hru dohrát. Protože když vidíte, tak my je předjíždíme. A když si koupíme ten desetiválec, tak on je tak hrozně výkonej, že to auto třeba na trojku se vám začnou protáčet kola a když se přetáčí, tak s tím potom ten závod dojet je takový docela jako hardcore. Ať. Stane se, no. Pojedeme přímo tady k našemu baráčku. Aspoň budeme mít levnější odtah, že jo, zase. No, už jsem se bál, že nenastartujeme. No. To je asi poprvý snad, co používám nitro, pokud se nemýlím. Když bych vůbec používat nemusel. No, od tak za $15, co víc si přát. Prachy doma. Máme 88, když to prodáme 23, tyjo, ono se to nějak hrozně rychle opotřebová to auto. Teď se vezmu, že mělo hodnotu nějakých 35 a my jenom tím, že jezdíme. Já s tím motorem, že jo, my mu dáváme asi pěkně zabrat. 88% to zase není tolik. Jo, já už vím, co nám asi hodně snižuje hodnotu. Jo. Hele, vsadím se, že když ten kompresor vytáhnem, tak to auto prodáme za víc. Úplně normálně se s váma vsadím. To potom zkusím. Protože to není možný, že to takhle rychle snižuje hodnotu. A ten kompresor to podle mě dělá ono, protože my když ho prodáme, tak ho jako prodáme s celým autem, že jo. Až teďka mě to napadlo. S
tím, že bych to tady poslal párkrát do lampy, si myslím, že by se nesnížila hodnota o nějakých 10 tisíc, jako. No, nechápu teda, že ten kompresor jako dělá takovýhle věci, že se mu sníží ta hodnota o tolik. Já vím, že jsem to na trávě poslal do palmy, ale jako risknu to. No, musíme dohnat toho hříčka. Nechce se mě teda někde úplně po městě jako mezi policajtama a autama jezdit s tím naším autem, ale co má člověk dělat, že jo? Jen tak by the way, tady vidíte, že se nám otevřel další obchod a o tom už jsem jednou mluvil, že by bylo celkem dobrý, kdyby... A tady je ten Viper, ten se mi docela líbí. Ale... já jsem chtěl říct, že vlastně ty auta jsou tady teďka všechny stejný, že vybíráme jenom podle designu, ale uvědomil jsem si, že vlastně to tak není. Ještě abych teda dokončil tu myšlenku, že by se mě líbilo, kdybyste ty tuningové díly mohli nakupovat tady v těch obchodech, jakoby, že byste měli třeba dvě auta a s tím jedním jezdili jakoby jenom pro ty díly. A mohli byste do toho auta třeba naložit nějaký omezený počet dílů, tak potom byste museli mít třeba větší auto. Koupili byste si třeba nějakou dodávku, že jo? No a potom byste zase, ty vole, to jsem přesně čekal. Potom byste zase třeba mohli... Ne, nepojedeš! On se tam přetočil, viděli jste to? Tak to ne. To je fajné. Pěkně si jel závod, co, kámo? Tady budou nějaký čáry, že jo? No ty vole, on to tady, jehehe. Blbečku. Už nechceš jet, viď? Už nechceš, no jasný, no. Ukaž, jak to má rozbitý. No, my to máme rozbitý teda jako víc, no ale. Ukaž, on to nemá rozbitý. On to má jenom trošku takhle. To má tady trošku bouchnutý ten nárazník, no, tak to je teda žebrák. To nevadí, vydělali jsme docela dost peněz, auto je teda zase rozbitý. No zase upadla ta kapota, už ne. Ježišmarja. No já ji koupím, že jo. Prodat za 20 tisíc, ty vole, to ne. Kompresor 429%, no to je dobrý. Katalog, body a... Proto já jsem jenom neměl ty peníze, protože když já jsem to hrál poprvé, tak jsem to prodal s tím kompresorem a to byly právě tyhle prachy, že jo? No, dáme tam tu kapotu. Ukaž. Car info. Ne, club info. Tak, jsme 14. Dobře, takže příště můžeme tohle dohrát a příští díl bude jenom o tom, že to jakoby dojedem celou tu hru, takže to je docela v pohodě, si myslím. No. Tady ty dveře jsou taky nějaký bouchnutý koukám. No, sedějte, my oni byli odevřený, tak to je v pohodě. A ještě pojedeme jednou a potom prodáme tohle auto, tím pádem vlastně budeme mít peníze i na ten tuning toho nového vozu. Takže to jsem vám vlastně chtěl říct, že by bylo dobré, kdybyste si ty díly tady kupovali jenom v té prodejně. Já už jsem se leknul, že nejedem, čiže já to nechám chcípnout, jestli to půjde. Počkej, jak na pětku. Jo. Jak to startuje? A jo, startuje, tak dobrý. Jenom abychom to tam někde jako, my jsme někde nejeli a potom jsme zjistili, že to nestartuje to auto. Takže asi tak nějak. Teďka ty prodejny fungujou, mě fungovala jenom ta první a ta druhá, ta už potom padá, protože já nevím, jestli nějaký ty díly tam nějak spolu nekomunikují, nebo fakt netuším. Ale bylo by to docela dobrý, kdyby to takhle fungovalo. Že by to nebylo jenom jako klip, jako klik a mám prostě tuning. I když je to třeba zase lepší než v Need for Speedech, kde prostě jste dali jako turbo 1, turbo 2, najednou 150 koní nahoře, že jo. Tady prostě si to musíte jakoby sami udělat a sami si vybrat, jakoby jaký tlak do toho motoru budete pouštět a tak dále. Ale se mi docela líbí. I když já jsem vlastně kecal, já jsem vám řekl, že to... Že vybíráme mezi třema autama, ale tady jsou vlastně čtyři, akorát, že tohle toto má jenom osmiválec, takže nevidím důvod, proč bychom ho kupovali. Ou. A to ukončím. Takže jo, takže to jsou vlastně čtyři auta. Opět čtyři auta. Máme 107 tisíc a tohle když prodáme za 20 tisíc, to je super. No ale já když vytáhnu ten kompresor, to určitě půjde prodat za víc, hele. No, řemen. A řemen tam už spát nebudem, že jo? Řemen můžeme prodat zvlášť. Tohle můžeme prodat za kolik? Za minus 10 tisíc. No, čumte na to, jo. Teďka dáme body. Celý auto, prodat za 32 tisíc, no tyhle ty dementní kompresory, tenhle ten nám ubíral 200, to budíš, jo, ale tenhle ten nám ubral 10 tisíc, to už je, jsou jako docela velký prachy. Takže teďka, když tohle auto prodáme, tak si myslím, že budeme mít celkem dost peněz,
na koupi nového vozu, což mě docela těší. Tyhle 454%, to fakt nepochopíš. A jo, to jsem se taky ještě říkal, že by bylo dobrý, kdyby ty díly měly méně procent, tak by vám to potom snižovalo výkon. Ale s tímhletím kompresorem to bychom se dostali do hodnoty asi minus 600 koní, takže to by zase tak super nebylo. Koukem teda na auta. Já vám je popíšu zase a můžete mi zase vybrat nějaký vozidlo. Takhle. By Cars. A koukem na to. Někdo mi psal, že si ty auta, který si jakoby kupuju nový, takže si ty starý mám nechávat, ale to bohužel tady nejde. První auto, který tady je na prodej, tak je Jota. Je to inspirovaný něco jako Toyota Supra a ještě nějaký zbastleniny další. Jdou do toho dát tuším osmiválce a šestiválce určitě a osmiválce myslím, že taky, ale nejsem si úplně jistý. Potom tady je Whisper, což je normální Viper. Nexus, což je takový jako, jakoby Lambo. A pak je tady ještě někde Furano, ale to tady teďka není, takže já to zkusím načíst znova. A tady u těch třech posledních aut, který jsem vám teďka řekl, tak je právě zajímavý, že všechny tři mají desetiválec, takže se to zdá, že vlastně nejsou nějak lepší nebo horší. Tady máte Furano. Nexus, Furano a Kuruma ne, Jota a Whisper, jo, takže tyhle ty čtyři auta. Jota, Whisper, Nexus a Furano. Takže tyhle ty tři auta ty mají teda desetiválec a zdá se, že nemůžou být v něčem lepší nebo horší. Ale teďka vám řeknu. Ten Whisper, ten má motor vepředu náhon na zadek, takže to už dává jakoby informaci o tom, že se bude hodně přetáčet a bude spíš takový na drifty de facto. To Furano, to má motor spíš ještě vzadu, takže to má celkem dobrou přilnavost a tak dále, jakoby, že se zakousne do cesty. Ale no, je taky přetáčivý, protože má hodně výkonu, že jo. A ten Nexus, ten má motor spíš jakoby víc uprostřed, takže docela dobře drží v zatáčkách a taky je občas nedotáčivej, když tam není ten výkon. Takže asi bych se, já osobně bych se teda rozhodoval mezi těmahle dvouma autama s tím, že ten Nexus je levnější. Ale to Furano, záleží, co se vám líbí víc, můžete asi vybírat. Každopádně, pokud se vám bude líbit ten Whisper a bude mít víc lajků než Nexus nebo Furano, tak koupím klidně Whispera a nebo klidně i tu Jotu. Ale myslím si, že vy asi chcete, abych postavil ten desetiválec, takže, nebo aby jsme si ukázali ten desetiválec, takže asi budete vybírat mezi těmahle třema autama. Každopádně opět udělám takovýto typický hlasování, v komentářích můžete zase lajkovat příspěvky, který tam já napíšu a na základě toho já vyberu to auto. Po případě, pokud by na to ty peníze nebyly, tak já odjedu ještě třeba jeden závod s tímhle autem. Takže doufám, že jste si dnešní video užili. Nebylo zase až tak extra dlouhý, což doufám, že jste rádi. A tyhle kompresory si nechám, aby nám to zbytečně neníčilo cenu toho auta. Můžeme ho teda prodat za těch 32 tálců, což myslím, že jsou docela slušný peníze. Takže jo, já vám děkuji za sledování tohoto videa, mějte se, čusec, hnusec a zatím zdarec. Auto slušně jede, už to má grády, Cikán je dobrý člověk, navěký kámoš, Cikán všechno unese, tak mu gadžo nalož.